Zdravím vás teď od Buckinghamského paláce. Psali jste mi k minulému videu dotazy ohledně Dannyho Kollara, jak to, že se tady setkám nebo mluvím s náckem nebo hajrujícím, nebo jak jste mi to psali pod to předešlé video. Víte, já se setkávám a ptám se všech lidí, kteří mají nějaký zajímavý názor. Já nenálepkuju lidi a přijde mi, víte, mně se nelíbí právě ta cancel culture, kdy se nemůžu ptát, kdy nemůžu prostě mluvit s každým, protože když spolu nebudeme mluvit, tak co asi, jak to asi nakonec skončí. A navíc já jsem dneska, jsem si zrovna uvědomila, jak strašně velký rozdíly jsou v tom, když někdo mluví tak, jak je jakoby zrovna nastavená nějaká linka současná, kterou nastavuje vláda, kterou nastavují média. Média vždycky nastavují určitou agendu a pohled. A já jsem prostě byla vychovaná jako novinářka tak, že se mám ptát lidí na jejich názory. Takže i kdyby byl Danny Kollár nácek, a tak bych se ho ptala, dělala bych s ním rozhovor. Stejně tak s kýmkoliv, kdo se hlásá k Leninovi, Marxovi, budu dělat rozhovor. Stejně tak, kdo je na středu, na levo, liberál. Já, věřte mi to nebo ne, ale dělám rozhovory se všemi lidmi. Prostě se ptám, zajímá mě to. Zajímá mě, proč si ty lidé dělali názory, jaké si udělali. Proč najednou i nemůžou mluvit? Proč si člověk nemůže udělat svůj názor prostě na ty lidi sám? Proč ne? Takže další video, nebo respektive tohle je prostě odpověď. Já jsem se teda podle vás zeptala Dannyho Kollára na ty otázky, které jste mi řekli. Tohle je odpověď. Neberte si to nějak špatně, ale víte, já už fakt nevím, kdo je dneska nedemokrat, nebo kdo je extremista, nebo naopak. Já už dneska fakt nevím. Protože mě se nejvíc extremisticky dneska jeví třeba taková Ursula von der Leyen. Nebo ty řeči, který vede. Když jsem viděla tuhle její projev, tak mi přišla jako extremistka, možná i nacistka. Nevím, co na to říct. Tihle lidé mají zajímavé uniformy. Tak to je asi všechno, co bych k tomu chtěla říct. Takže ptali jste se mě teďko dotazy, jsem vás vyznala tady, proč Danny, jestli se nestydím točit s regulárním neonacistou a že hajluje. Danny, prosím tě, umíš hajlovat? Mohl bys, ne, ukazuj no, to. Ale na kameru hajlovat nejdem, ale hajlovat umím, samozřejmě nie je to také ťažké zdvihnúť pravačku. A posledný hajlující objav vám doporučím súčasný poslanec za progresívne Slovensko Národnej rady Slovenskej republiky, teraz sediaci tam Michal Sabo, hajlujúci s Hitlerovým fúzikom, všetko nejdem to ukazovať. Pozdravím všetkých a hneď ako mi niekto povie, čo je to regulárny neonacista, prosím vás, poďte mi to už konečne niekto povedať za tých 5 rokov do debaty. A teď môžu sa zeptat, jako, to ti píšou ľudia hodne často, nebo mě to docela překvapilo, když mi tohle stojí. Ja som citovala totiž. Som začal, odkedy si na scéne, keď budeš na scéne a budeš rozprávať nepríjemné veci zo zakázaných zdrojov literatúry, tak budeš neonacista, extrémista, rasista, jeho výsta, futbalista, všetky možné nálepky, ktoré na teba mainstream môže vymyslieť, ale ja sa nikdy nezľakujem iného názoru a mňa mainstream nemôže súdiť ani teba, ani nikoho. My sme slobodní ľudia. Takže tady pred Buckinghamským palácem, kde teď budeme točiť něco úplne iného o panu ohledne Epsteina a prince Andrewa, kteří sice sú nebo nejsú náckové, jak to je s tou královskou rodinou a nacistama, to je taky zajímavý, ale a hajlovat nebudeme, protože my nejsme náckové, nejsme. Možno, že hajlujem a som regulárny neonacista, ale nezabil som človeka ako Daniel Lipšic a nie som pedofil ako princ Andrew a Jeffrey Epstein. Ďakujem. Človek nemôže mít všechno, hezký den. Presne tak, človek nemôže.